Zdravím vás všechny na mém kanále a dneska se budeme věnovat tématu kožešin. Co mě k tomu donutilo? Už jsem na své fanpage jednou sdílela fotku z nějaké modní přehlídky z Instagramu Týnuš Třešničkové, kde právě chodila Vlaďka Erbová v kožichu. A Týnuš si velmi chválila a velmi libovala v tom, jak byla tady ta přehlídka úplně strašně úžasná a jak to bylo celé úplně skvělé a jak si to užila. Nicméně dnes je tu nová kauza a to jsou nové řasy Týnuš z kožichů. Nějakou dobu se spekulovalo o tom, jestli tyto řasy jsou z norka nebo nejsou. Týnuš samozřejmě zapírala, že nejsou. Ale i na stránkách společnosti se pak potvrdilo, že opravdu jsou z norka. Z tohoto kožichu se prý jemně vyčesávají, tudíž u toho prý zvíře vůbec netrpí. Dobře, rozebereme si teda, jak vypadá takový kožešinový průmysl a jak se ke zvířatům v kožešinové farmě vůbec přistupuje a chová. Představme si velkou farmu a malé klece. V kleci zvíře, které není domestikováno jako pes, tudíž není připraveno žít v zajetí, ale kvůli luxusu a trendům musí. Srst těchto zvířat je symbolem bohatství. Údajně je strašně příjemná a hrozně kvalitní. Pro mě je to symbol ostudy a lhostejnosti. Je to nechutné a vůbec to pro mě není symbol bohatství, natož nějakého luxusu. Norci, lišky a jiná zvířata tohoto typu jsou chována násilně v klecích. Můžeme si jen domýšlet, jestli je pro ně vyčesávání srsti příjemné nebo ne. Ale tyto zvířata trpí hlavně psychicky. A já si fakt nemyslím, že pro ně bude příjemné nějaké vyčesávání srsti, protože pořád zapomínáme na to, jak jsou tato zvířata chována. Jsou nucena chodit po pletivu. Po pletivu proto, aby propadávaly výkaly a moč dolů pod ně, aby se nezdržovaly v té kleci, ve které jsou. Aby právě měly co nejčistší kožich. Do tohoto pletiva se jim dost často zasekávají končetiny, takže tam dochází k hodně úrazům, třeba i zlomeninám. Dále se u nich objevují poruchy chování, život v kleci je pro ně nesmírně stresující, proto tam dochází i k sebepoškozování. A mláďata se už dokonce rodí s neurologickými poruchami. Také jsou tato zvířata vystavovány vlivu počasí a to právě proto, aby měla co nejhezčí a nejkvalitnější kožich. No a když přijde jejich čas, tak jsou zabiti buď elektrickým proudem nebo plynem a prostě stáhnuty z kůže.
Kvalita života vůbec žádná. Tohle se vlastně strašně těžko poslouchá, ale bohužel ty norci a ty lišky takhle opravdu žijí. Takže ano, norci, lišky a jiná zvířata tohoto druhu trpí. A norci teď dokonce i kvůli řasám týnuš třešničkové. Co víc mě štve, že si tyto osoby vůbec nic neuvědomují a profitují z toho. Ještě jsou schopny se hájit, mazat komentáře a různě nás přesvědčovat o tom, jak to vlastně je a jak to vlastně není. Obránci zvířat urputně bojují za zákaz kožešinových farem v České republice. Jejich zákon už se dostal do Poslanecké sněmovny. Já je v tom chci podpořit, proto jsem se zapojila do kampaně Měsíc v kleci, kdy já sama budu zavřená 12 hodin v kleci, abych upozornila na to, jak žijí tato zvířata a abych podpořila celkově zákaz kožešinových farem v České republice. Jsem proti kožešinovým farmám, protože to nemá daleko od množíren psů. Všude jsou prostě jenom peníze a zisk za účelem obrovského utrpení zvířat. Děkuju moc za vaše zhlídnutí, děkuju moc za podporu zákazu kožešinových farem v České republice. Myslím si, že kožich do 21. století opravdu nepatří. Děkuju moc všem, kteří byť i jakýmkoliv způsobem podpoří celé tady to snažení a děkuji všem, kteří podpoří i obraz v tom, co dělají. A nebuďte lhostejní tady vůči tomu. Nekupujte produkty z kožešinových zvířat. Ty zvířata tam čekají prostě jenom na smrt. A já si myslím, že být zabit pro módní doplněk nějaký slepice je prostě strašně povrchní, hrozně sobecký a úplně extrémně nechutný. Takže pro mě člověk, který si na sebe oblíkne kožich, opravdu nechutný a vůbec to nesymbolizuje u mě něco jako strašně super, ale spíš ohavnost a naprostou lhostejnost tady vůči tomuto problému, který kožešinový farmy. Děkuju moc za vaše zhlídnutí, děkuju moc za to, že jste tady se mnou a že mě v tomhle podporujete. Mějte se hezky a naschle.